Opravdové zločiny. Zdravíme všechny zločinožrouty. U dalšího dílu podcastu Opravdové zločiny. Mám pro vás tip hned na začátek. Mám pro vás tip na seriál, ze kterého prostě úplně upadnete. Já jsem ho objevila včera večer a ve 2 ráno jsem se přemlouvala, abych ušla jako spát, protože jsem ráno brzo vstávala. A jmenuje se to Clickbait. Je to, já teda nevím, jak v češtině se to jmenuje, protože prostě Clickbait. Jakože celé icoka. Clickbait. No to je jedno. Každopádně je to miniserie. Má to 8 dílů. A je to strašně dobrý. Je to teda takhle. A chvilkama si říkáte, že to se nemůže dít. Jakože to je creepy time. Mm-hmm. Ale je to prostě fakt dobrý. Zbývá mi poslední díl. Už to mám nějak jako rozklíčovaný asi, já nevím, co se odehraje v tom posledním díle, ale je to jako po dlouhý době něco opravdu, jako opravdu moc, moc dobrýho. Tak to je dobře. Já jsem to tam viděla. No, to tam je takže to si určitě pusťte, to si dejte. A ještě jsem chtěla říct, že spustila Markýza, slovenská Farmu. Já už jsem se včera koukala. No, ještě ne, tak to neříkej, já se na to těším. První díl je taková nuda. No, ale už by měly být venku dva, ne? Nebo... Všichni ne, víc. Oni to oficiálně, no na tom voju slovenským, tak jsou samozřejmě oddíl dopředu, ale já mám jenom vojo český a slovenský nemám, takže to sleduju vždycky online v televizi. První díl je taková jako nuda, ale to je vždycky podle mě ty první tři díly, než se to tam rozjede, ale musím říct, že tam mají mnohem drsnější podmínky. Nekecej, a já ještě miluju Evelyn, takže to je prostě... A ještě jsem se dívala na jeden dokument, zvládla jsem zatím jenom jeden díl, nevím, jestli se budu dívat na další, Boží Jan. Boží Jan? Boží Jan. Taky Netflix. No. A je to o... Já vám to nechci jako prozrazovat, ale v podstatě už když si jenom pustíte ty ukázky, tak je to v podstatě takovej léčitel, do kterého se vtělovaly různý jako entity a on léčil vážně nemocný lidi. Udělejte se na to názor sami, Boží Jan. A bylo mi z toho jako fakt zle. Bylo mi z toho zle, takže se na to asi ani nedodívám. Já tady ty sekty moc nemusím. No, takže tolik tipy na začátku a taky děkujeme za vaše ohlasy na minulý díl, kdy jsme tady řešili modní show. A takže to děkujeme. My to čteme. Ne, jako asi to nekomentujeme úplně vždycky, protože to asi není potřeba, ale děkujeme. Děkujeme. Tak. No a Lucie vás dneska potěší, protože má něco ultra mega dlouhýho. Já jsem dneska Lucie potěšitelka. No, ale já jsem totiž chtěla ještě se dostat k tomu, že vlastně na e-shopu merch a tak, ale já tím, že nevím, mě hrozně mate, totiž, že jak nevím, jakým období na to jako koukáte, takže vlastně nevím, co na tom e-shopu teď v tuhle chvíli máme. Takže jenom možná na začátku připomenem zločinožrouti.cz, to je náš e-shop a pokud byste nás chtěli třeba podpořit anebo mít díl o týden dřív, tak klub.zločinožrouti.cz, už je vás tam docela dost, máte tam i fórum, kde jako hezky komunikujete, tak můžete i řešit všechny ty díly a ty epizody a my jsme konečně našli naše přihlašovací údaje, který jsme trošku stavili, my jsme prostě, takhle vám to povím, my bychom mohli ovládnout svět. Tak, ale už máme naše přihlašovací údaje, takže slibujeme, že už tam za váma budeme taky chodit. Tak to jen tak jako mimochodem. No a já pro vás mám Johna Edwarda Robinsona. Takový hezký jako americký jméno, podle mě, John Edward Robinson, to je něco jako Jan Novák, si myslím. Mm-hmm. A tenhle ten člověk by za normálních okolností byl prostě na seznamu sériových vrahů, prostě ten seznam už je poměrně dlouhý tady u nás, ale má přece jenom jedno prvenství na tom tričku. Ne doslova, prosím vás. Nemá merch. Bývá často označován jako the first internet killer. To znamená první internetový zabiják. Jedná se totiž o prvního usvědčeného vraha, který svoje oběti vyhledával na internetu, konkrétně v různých chatroomech. Takže tohle, když na mě vyskočilo, tak je vám jasný, že jsem si říká, no tak to musíme slyšet, to musíme znát, to je jasná věc. John se narodil 27. prosince 1943 jako třetí z pěti dětí. Nebudeme se pouštět do století, je to jedno. Ale pochválila mě nějaká slečna, že jsem řekla správně válec v minulém díle, takže je dobrý, že už ta laťka je nízko a že na nás máte ty nároky poměrně nízký, že už jako víte, že jsou nějaký hranice.
Zatímco jeho matka zastávala názor, že přísná výchova je dobrá výchova, tak jeho otec byl alkoholik. Je to tu, opět. A i když se teda Johnova matka vážně snažila svoje děti vychovat ve slušný lidi, tak u toho Johna jí to úplně jako nevyšlo. Jako dítě, každopádně byly tam nějaký pokusy, jo. Přidal se třeba ke skautům. S nima dokonce pozor, jel vystupovat do Londýna před královnu. Oh my god, já bych chtěla, kdyby mě někdo teď řekl, že můžu jet vystupovat se před skautama. Královnu se skautama, jedeš. I am in. Uvazuju si šátek, držím bobříka mlčení a jedu. Ale je jako pravda, že já sebou letos v létě přináším spoustu katastrof, takže mě už byste neměli nikam pouštět ve finále. Jo, dobrý, ztracený kufry jsou fajn, zrušená velká cena Belgie, Formule 1, proto to s tebou, se taky úplně nepovedlo. Proto s tebou jdu na dovolenou teda, to jsem celá šťastná teď. Takhle, jako je pravda, bude že... Bude ztracená bára, ne kufr. Jako psala vás spousta, jako holek na můj Instagram, že koukáte s partnerem na ty formule pravidelně a že jste byli jako hrozně pyšný, že jste jako říkali, hele, je tam ta holka z těch zločinů, jako to já jako poslouchám, víš, ta tam je, jako je v tom spa a tak. No, že po 6 hodinách čekání u té obrazovky už ty vaše fréři na mě docela jako jeli jako hejty, že už by bylo fajn, kdybych nikam nejezdila. Dokonce mi někdo z vás psal, že když bych se chystala třeba na velkou cenu Rakouska příští rok, kdybych to jako mohla říct předem, že byste si koupili vstupenky jinam. Jako fakt, že stát tam v tom dešti těch x hodin je strašlivý, já to jako uznávám a slibuju, že takhle, třeba rally. Máte rádi rally, že bych si jela podívat na rally, nebo nějaký jiný sport, že bychom třeba zrakvili, víš, jakože... Takže taková černá... Protože tam za náma chodili, no to se ještě nestalo. Že by se jako zrušila prostě velká možný. Cena. No, černá dáma, no. Bechinková přijela a... No nic, takže jsem tím chtěla jako říct, že možná bych před tu královnu neměla líst, protože přece jenom už má svůj věk a to bych si teda za rámeček nedala. To ne. Protože na Alžbětu mi nesahejte. To je bez podtextu, prosím vás. Jsem na královnu Alžbětu. Tak. Ze skautského oddílu byl nicméně John vyloučen pro špatné chování. To jsme překvapený. Stejně jako teda z chlapecké školy, kde vyžadovali tu nejstriktnější dodržování pravidel a tu nejstriktnější výchovu, protože ta matka, jak byla velmi věřící, tak ho dala prostě do nějaké jako chlapecké školy, aby se tam naučil trošku disciplínu. Což asi jako v té době nebylo úplně jako easy a myslím si, že nikdo z nás by do takové školy nechtěl chodit v té době. V roce 61 nastoupil na Morton Junior College, kde chtěl studovat radiologii, ale ani tam dlouho nevydržel. Po odchodu ze školy se přestěhoval z rodního města do Kansas City, kde potkal svoji budoucí ženu, Nancy Jo Lynch. Ta mu po svatbě přivedla na svět dvě děti, Johna juniora v roce 65, dceru Kimberly v roce 67 a pak spolu měli teda ještě dvojčata, Christophera a Christine, a ti se narodili v roce 71. A máme tady docela mistříčka, protože i přesto nedokončený vzdělání si uměl John Robinson poradit s hledáním zaměstnání. Takže on si jako vytvořil certifikáty a diplomy z těch studií, takže si dokázal najít práci jako radiolog. U jistýho doktora Wallace Grahama. Blbý je, víte, co je nejhorší, že když už si najdete tu práci, když si jako vylžete a prochází vám to, tak to vždycky nějak jako poděláte. No tak to je jasný. Takže on místo toho, aby teda pracoval jako radiolog a dělal něco, co evidentně dělat chtěl, když na tu školu jako nastoupil, tak prostě zpronevěřil 33 000 dolarů. Na to se samozřejmě přišlo, takže ho ten Wallace Graham jako udal, no a zjistilo se teda, že padělal nějaký prostě diplom a že byl teda poprvé zatčen. To se psalo rok 69. Od soudu tehdy odešel s trestem odnětí svobody v délce 3 let nepodmíněně. Robinson se ale neuměl moc pomoct a v roce 70 porušil pravidla svojí podmínky a přestěhoval se do Chicaga, kde začal pracovat jako pojišťovací agent. Na to se přišlo, že jako opustil teda ten stát a musel se vrátit zpátky do Kansasu a byla mu prodloužena ta jeho podmínka o 1 rok. V roce 75 se do hledáčku policie dostal znovu, protože si založil poradenskou společnost na polymedicíny, oni to jako úplně nespecifikují, prostě nějaký léky asi a tak. A podařilo se mu zpronevěřit další peníze. Yeah. A trestem bylo další prodloužení podmínky. Oni, jestli tam měli plný kriminály, nebo se dostal pod podmínku. Že mu to prodlužovali, no, tu podmínku. No. Většinou to bývá, takže když máte podmínku a uděláte nějaký průšvih, tak budete prostě sedět, ale tady ne, John ne. Nelze mu teda upřít jako snahu být dobrým otcem a občanem města, protože oni ho tak jako reálně vnímali. On údajně byl trenér, nebo údajně byl trenérem baseballu, vedoucím skautského oddílu,
byl učitelem v nedělní škole. Prostě, když byste chtěli jako ideálního manžela, který bude sekat jako latinu a bude prostě hodnej táta, tak to byl John v očích té veřejnosti. To byl prostě John. V roce 1979 skončila Johnovy podmínka a teď chápete, máte ten čistý štít a můžete jako začít znova. A prostě jako tak evidentně fungoval, nebyl jako na okraji společnosti, že by se někde jako uchlastával, víš, měl jako rodinu, měl prostě nějaký jako práce, měl prostě i nějaký koníčky evidentně, ale ne. Nedal si ale říct. Ale ne. V roce 1980 se provalil další skandál, tentokrát s padělanýma směnkama, za což si odseděl 60 dní, já tady mám 60 let, ale bylo to 60 dní, prosím vás, 60 dní ve vězení. Po propuštění založil další fiktivní firmu, do které scháněl investory s tím, že se jedná o rychlou investici, že ty vložíš nějaký prachy a oni se ti zhodnotí a on tě vyplatí. A jedním z lidí, který mu jako půjčili ty peníze, byl i jeho kamarád. A tady ten příběh je hrozně takovej jako, až mi z toho bylo jako smutno, že on se rozhodl investovat teda na ten rychlej obrat 25 tisíc dolarů s tím, že ten John je prostě nějak zhodnotí, není podstatný nějak prostě nějaký zhodnotí. A vrátí mu je zpátky i s nějakýma úrokama. No, jenomže on investoval 25 tisíc dolarů, který měl ušitý někde bokem na léčbu svojí těžce nemocné ženy. Ale. Což prostě, jako tohle je takový, to jako, ne, no. No právě. Jako uvádějí to jenom některý zdroje, ale vzhledem k tomu, že jsem to našla snad na třech jako stránkách, tak to asi bude pravda. Na tom asi něco pravda bude. No, takže to tomu dodává takový, jako když šulíte někde jako prachy, tak si řeknete, no, tak jako podvodníček, ale když ale už dostali, do toho, no, tak je to takový hrůzný. No a v této době už navíc Robinsonovi přestávalo stačit, co má doma, takže několikrát údajně dělal návrhy manželkám svých sousedů, což jednou skončilo bitkou, kdy ho prostě soused zmlátil. Jakože tak ty mi děláš do manželky, tak já tě zabiju. Takže se poprali a tím ženským tvrdil, aby byl jako tajemnej, že je součástí jakýhosi kultu, že jako členové toho kultu uznávají jako sex a sadomasochismus a sám sebe jako nazýval jako slave masterem v rámci jako BDSM. Prostě, no jo, a na tohle ty holky jako lovil. Já teda nevím, kdyby za mnou přišel soused a řekl mi, že už jenom součástí kultu, tak už bych ale jsem součástí skvělýho kultu a budu tvůj slave master. No nevím. Ježíš Maria, jsem ráda za naše sousedy. Tak, rozhodl se, že je teda na čase začít podnikat i jiný kroky, než je teda obtěžovat holky v sousedství, že to mu úplně nevyšlo. V roce 84 založil Robinson dvě společnosti, Eki Plus a Eki 2. A logicky potřeboval zaměstnance. Lépe řečeno teda zaměstnankyni, jo? Jako obchodní zástupkyni se najal 19-letou Paulu Godfreyovou. Tam musela mít do 19 strašných zkušeností. A ta oznámila přátelům i rodině, že musí odjet na nějaké školení. A když už to školení trvalo docela jako dlouho a bylo ticho jako po pěšině, tak se začala rodina bát a vyhlásila po Paule pátrání. Jenomže krátce potom, co byla na té policii, tak obdržela od Pauly dopis, který měla teda psát ona a dívka tam sdělovala, že prostě se vydá jako na zkušenou. Jo. Když to řeknu jako blbě, že prostě bude cestovat a tak. A zvláštní bylo, že teda dopis byl psaný na stroji, což mě by třeba jako zarazilo, asi jako tu matku, ale údajně byl podepsaný jako Paulou. Takže oni stáhli to pátrání, protože ona byla jako plnoletá, nebo v té době, kdy se jako ztratila potom. Tak, nebo plnoletá, jako by byla dospělá, ne? Plnoletá, to říkám blbě, ale byla dospělá, takže nemůžete jako někoho tahat jako domů, když vlastně jako nechce. Takže oni odvolali to pátrání a dokonce, což mě přijde hrozně jako ironický, poděkovali Robinsonovi za pomoc při tom pátrání jako po ní, protože on byl jako její zaměstnavatel, že jo. Paula Godfreyová nebyla živá nikdy nalezena. Svoje lhaní povýšil Robinson na další level, když se začal lidem představovat jiným jménem, jako John Osborne. Pod tímto jménem se seznámila s Lisou Stacy a její čtyřměsíční dcerou Tiffany. A teď to přijde. Liza v té době žila v útulku pro ženy, takže byla docela snadným cílem pro takovéhohle chlíváka. A Robinson uměla lhát velice dobře, takže ji jako oslovil a začali slibovat práci a že jí se žene ubytování a hlídání pro tu holčičku.
že stačilo podepsat pár jako lejster a ona, že, on, že to jako zařídí, vyběhá a pak jako z toho útulku se jako přestěhou a ona bude pracovat u něj jako ve firmě. A měla mu podepsat jako bianko papíry, prostě prázdný papíry. Ne. Jakože s tím, že on to dozařídí, jenom jakože jsme se dohodli, tak já tady čapnu prostě papír, podepiš mi ho a já se vrátím. Tak v tu chvíli tě jako nenapadne, chápeš, že by se ti mohlo něco stát, že jo. No, jako my bychom si klepali na čelo, ale samozřejmě prostě stalo se. A tím si teda Linda podle všeho podepsala svůj osud. Protože Robinson měl švagra a švagrovou, kteří se marně snažili o dítě. A on jim slíbil, že jim pomůže s tou adopcí. A jak slíbil, tak udělal. Pár to stálo $5,500 a Robinson přinesl domů malou Tiffany. Trochu zvláštně vyhlížející podepsaný papíry o adopci a také historku o tom, že teda je dítě sirotek, že její matka jako zemřela. A v tomhletom bodě si myslím, že Robinson nelhal, protože Lindu Stasiu živou taky nikdo neviděl. Ne. Takže ještě na tom vydělal 5,500. V roce 1987 za prací k jistému Johnu Osbornovi odjela od rodičů Catherine Klempitová, která svoje malé dítě nechala u rodičů na hlídání, aby teda v Kansasu mohla začít budovat kariéru. Pro své dítě už se nikdy nevrátila. Jo? Mezi lety 1987 a 1993 nastal pro ženy relativní klid, protože byla Robinson v té době ve vězení za finanční podvody. Nejdřív teda v Kansasu, pak v Missouri. Ale v bezpečí, bohužel, nebyly ani zaměstnankyně věznice. To si nějak ne, naprosto true story. Takže Beverly Bonnerový v době, kdy potkala Robinsona ve vězení, bylo 49 let a pracovala jako vězeňská knihovnice. Ale ona normálně se namotala, podlehla tomu jeho kouzlu, on jí nasliboval práci, takže když ho pustili, tak frajerka opustila svýho manžela, což byl vězeňský lékař, aby se mohla za Robinsonem přestěhovat do Kansasu. A protože se přestěhovala do Kansasu, tak jí tam chodily nějaký šeky na výživný od toho manžela, evidentně. No a Robinson dlouhý léta poctivě ty šeky vyzvedával a vybíral. Ale to je hodné. A v té době už teda podle všeho Beverly nebyla mezi živějma. V té době ale už začalo objevovat Robinson taky kouzlo internetu, že? Tak. Ten dokázal lidi spojit po celém světě a bohužel na sítích vystupoval pod svojí oblíbenou přezdívkou z minulosti Slave Master. Do jeho spáru padla Sheila Fejtová, která se starala o svoji dceru, která byla upoutaná na vozíček. A on jako Slave Master na ní použil tu nejsnažší metodu, vystupoval jako velmi bohatý obchodník, že oni se chvilku jako psali a on jim psal, no tak já ty prachy mám a mě je vás jako líto, tak se přestěhujte, já prostě zařídím nějakou pečovatelku pro tu holku a to by dám jako práci. Jí bylo v té době 45 a rozhodla se prostě s tou holčičkou na tom vozečku přestěhovat z Kalifornie do Kansasu. Jakože vážně, že on jí prostě dá tu práci a zajistí pečovatelku pro tu holčičku na tom vozejku. No. Takže se zbalili, přestěhovali se a od té doby je nikdo nevěděl. Ale šeky, který pobírala Sheila na tu svoji dceru, tak Robinson vybíral další roky. V tomhle bodě už si teda, už jsem si jako i já říkala, že třeba už by to jako mohlo stačit. Už by mohlo to prasknout, jako ne? Vybíráš jako šeky za mrtvý ženský a postižený děti a už je toho už jako dost. No a Slave Master ale dál řádil na internetu a v četovacích místnostech pro lidi se zálibou v BDSM. Mm-hmm. A stal se tam poměrně známým v té komunitě, jakože ta komunita v té době asi nebyla tak jako velká. A právě v jedné takovéhle místnosti potkal 21-letou Isabel Levickou, která se do Spojených států přestěhovala z Polska. A on jí slíbil teda práci, ubytování, ale pozor, taky vztah. A během toho svého povídání na internetu si jako domluvili, že Isabela by byla ráda jako submisivní v tom jejich vztahu a chtěla by poslouchat jenom jeho rozkazy. A tak se jako dohodli, ona se přestěhovala za ním do toho Kansasu, on si prostě všechny, on podle mě zvyšoval uměle prostě počet obyvatel v Kansasu vždycky na chvilku, protože si tam ty frajerky všechny lifroval. On ji tam požádal o ruku a dokonce měla proběhnout i svatba na úřadu. Na tom úřadu si ten oddací list nikdy nikdo nevyzvedl. Ale teď vás jako napadne, co ta manželka? No. Protože on byl prostě oficiálně pořád ženatý, takže ta svatba jako neplatila. Mm-hmm. Ale nevíme, kde jako byla. No. Co jí jako říkal. Jakože ona v tom Kansasu žila s ním, tak jak jako... To jsme zase u toho jako... Co jako, ty ženský? Jako mě prostě...
to smrdí tím, upřímně, že to věděla. To jsme zase u toho. Měli jsme to tady několikrát, že jsme si říkali, a to ta ženská neviděla a nevnímala. Protože jsme zase u toho, že ženská, když chce, tak vyšťourá všechno. A prostě neříkejte mi, když to byla jeho manželka, že by jako... Že nepoznají, že si něco... No ne, že by ho někde někdo nepotkal, nebo prostě někdo by něco řekl. Je to smradlavý, no. Jako nechci z ničeho obvinovat, ale smrdí to. Asi tak. No, každopádně, Izabel teda podle všeho nevěděla, že ta svatba není platná, protože volala domů do Polska, řekla teda rodičům, že se jako vdala, ale neřekla jméno ženicha. Robin znovu, ale podepsala, prosím vás, v uvozovkách smlouvu, tam měla 115 bodů a mezi jinými to měla třeba souhlasit s tím, že se stává jeho služebnicí. A že on třeba, krom toho, že ona mu bude sloužit, tak on, že disponuje všema jejíma finančními prostředkama, účtama, prostě všechno ovládá on. Ona se prostě stane jeho služebnicí se vším všudy. To, že záhadně zmizela, tak to už asi tušíme. Jasně. Ale ona v tom jeho životě chvilku jako figurovala. Takže třeba jsem našla někde v nějakém článku, že se nějaký jeho kolega ptal, kam jako zmizela. No. Tak hala, měla se tady frérku, už tady frérka není. No a frér přišel právě s vysvětlením, že ji nachytali, jak kouří marihuanu, a tak byla deportována zpátky do Polska. A v tom už nikdo nešťoural. Víš, jakože... Že na tím všichni jako tak mávli rukou, jasně, ok, tak si zahulila a letěla zpátky. No a máme tady další ženu. Počkej, to nekončí. Ne, zdravotní sestra, já se tady takhle hodím tu ruku. Suzette Troughton uvěřila Robinsonovým lžím a nechala svůj život teda za sebou, aby se přestěhovala kam? Do Kansasu! A ty ženský vždycky po té jenom internetové komunikaci prostě odjeli za ním. Tak oni si psali nějakou jako dobu. Tak... Ale já bych ho třeba chtěla nejdřív vidět. Tak třeba jí fotky poslal. Ne, ale ne, tady se bavíme o přestěhování, že celý tak svůj život. Tak třeba jsme s ním jako viděli, já ne. Jako asi, to nevím, tohle je jako to jo, no. Braný hodně, jako třeba ne, já nevím. No tak dobře, ale zase dlouho by se s ním jako... Jako nevím, jak dlouho je to hratelný se s někým jako výdat a být zároveň jako... No, tak no spíš mě hlavně tak... přijde, že on hodně cílil, ať už to byla tam ta paní, která měla tu dceru na vozíčku, tak to byla prostě nešťastná ženská, a když se, že jo, nešťastnej a zoufalej a nabídne ti někdo jako pomocnou ruku ve formě no, toho, to že tak, budeš no. mít pečovatelku pro svoje dítě, tak se nedíváš napravo nalevo, no. No a tahle ta zdravotní sestra teda se přestěhovala za ním, aby se mohla stát jeho sexuální otrokyní. A on jí za to slíbil, že spolu budou cestovat po světě a poznávat cizí krajiny. A tak to zasberem, ne? No tak Ježišmarja, Suzetina matka dostala od dcery několik dopisů, opět psaných na stroji, podepsaných její dcerou s tím, že je teda na cestách s tím Robinsonem. Ale zvláštní bylo, že všechny byly odeslané z Kansasu, že se nedali úplně jako záležet, jako, že to mělo asi razítko z Kansasu. No a když už ta odmlka trvala dlouho, tak přispěchal Robinson s vysvětlením, že Suzette mu ukradla peníze a utekla se svým známým. Takže prostě s ní není. Bohužel pro Robinsona s těma zkušenostma ubývalo ostražitosti a v roce 1999 policie začínala mít podezření, že se jeho jméno objevuje ve zprávách o pohřešovaných osobách až příliš často. On byl vždycky jako nápomocnej a měl nějaké jako vysvětlení. A že vlastně všech zmizelých máme dost a ve všech vlastně nám tady pomáhá pan Robinson. Začíná to trošku smrdět od pana Robinsona. A... Pouta teda mu nasadili v červnu 2000, kdy na něj podala stížnost jistá žena za sexuální napadení a další se k té stížnosti přidal s tím, že jí Robinson ukradl sexuální hračky. Oni mu udělali domovní prohlídku a na jeho farmě detektivové našli dva obrovské sudy s kyselinou, ve kterých objevily lidské ostatky, které, jak se později ukázalo, patřily Levické a Troughtonové, což byla ta zdravotní sestra a ta Polka. Jo. Při dalším pátrání se navíc ukázalo, že má muž pronajaté skladiště, kousek od hranic s Missouri. Ve skladišti byly schovaný tři další sudy se zbytky lidských těl. A tam byly teda Bonerová, Fejtová a její dcera. Ta vozíčkářka. Všechny ženy byly zabity úplně stejně tupou ranou do hlavy. Před soud nastoupil Robinson v roce 2002 a podle tamních médií se jednalo o nejdíl trvající proces v historii Kansasu. Nakonec byl odsouzený za všechny body obžaloby. A teď pozor, teď ty tresty, to prostě to je, když hrajete na mé prší a sázíte to, jako karty. No pojď. Chápeš? Trest smrti dostal za vraždu Troughtonový a Levický. To jsou dva tresty smrti, dobře? Mm-hmm. Doživotní trest za vraždu Stasiový. A důvodem toho doživotního trestu bylo to, že v době spáchání té vraždy v Kansasu neplatil trest smrti, jinak by byl třetí.
Za zasahování do rodičovské péče té Stasiový, tý, co měla tu malou Tiffany, si měla odsedět trest v délce 20 let. A teď to vůbec nechápu. Půlroční vězení pak byl trest za únos Troutenový a 7 měsíců za mřížemi pak za krádeže. To byl soud v Kansasu. Ale on se musel zodpovídat teda z těch trestných činů taky v Missouri a tam jeho obhájci čekali mnohem přísnější tresty. Je hrozně zvláštní, že jako máte mít soud v Missouri. On má na krku už 2 tresty smrti z toho Kansasu a vy si řeknete, no ale my se bojíme, že ho odsoudí moc přísně v tom Missouri. Co mu jako udělat? Jako horšího, což by horšího. Než dostat trest smrti dvakrát. Dvakrát a dvakrát do životí snad. No, každopádně, tam to teda byla velká hra, protože oni se teda báli těch přísnějších trestů a rozhodli se vyjednávat v rámci takzvaný plea deal. To už jsme tady několikrát měli a je to dohoda o vině. Kdy vy se přiznáte, že jste něco udělali a oni vám za to sníží trest. Mm-hmm. Víme. Proti Robinsonovi totiž policie shromáždila jenom nepřímý důkazy. Takže by podle toho očekávání na odsouzení stačily, ale hrozilo, že policie třeba nikdy nenajde nějaký další těla. Mm-hmm. Jo? A on odmítl vyjednávat, nechtěl to prozradit, kde má nějaký jako další skrýše. A v tu chvíli prostě, ty když jsi ten žalobce nebo soudce, nebo prostě tak chceš jako dát těm rodinám klid, takže prostě musíš vyjednávat s takýmhle prostě frajerem. A ve hře bylo hrozně moc obou stran. Nakonec se teda Robinsona podařilo přesvědčit k té spolupráci, takže se přiznal k vraždám Godfreyovi, Clampettovi, Bonerovi, čímž mu byly sníženy tresty za všechny spáchané vraždy na doživotí, bez možnosti podmínečného propuštění. V listopadu 2015 ale nejvyšší soud v Kansasu odsoudil Robinsona za vraždu Troutenový a Levický a opět zvolil trest smrti. Oni to znovu prostě otevřeli. A Robinson v současné době zůstává v celé smrti v nápravném zařízení Eldorado v Kansasu. Zvláštně, nebo za mě teda je zvláštní, že až v roce 2005 podala Robinsonova manželka Nancy žádost o rozvod. Oni spolu byli manželé 41 let. 41 let. Tak kde byla? Tell me. To je jako vážně. Hele, jak říkám, do toho my jako nevidíme. Já teda si upřímně myslím, tak pane bože, kdo žijeme s chlapama, tak víme, že už jenom když poznáme na chlapovi, že se něco děje, ať už v práci, nebo aj poznáte, že má hádku s kamarádem, si myslím já, jako ženská, jako partnerka. Na to, když váš chlap láká baby z jiných států a vraždí a dává je do svých sudů s lihem. Jako jde jako o to, že no nebo možná jo, tak třeba prostě byl schovaný někde a měl oddělený dva životy, tak jsou lidi, co žijou dvojí život. A když jsme tady měli toho týpka, který pracoval někde ve Švýcarsku, hrál si na milionáře pana doktora a jeho rodina a mu to žrala 25 let. A už jsme tady měli příběhy lidí, co měli dvě simultánní rodiny a ty to o sobě jako nevěděli. Tak prostě může se to, tak třeba i přivdíme. Ale já tady mám pokračování, protože o svoje práva se přihlásila taky Stasina dcera Tiffany. Tam ta holčička, co udal? On ji prodal k adopci, že jo? A ona podala civilní žalobu na Truman Medical Center v Kansas City a sociální pracovnici Karen Geddes. Ti podle ní umožnili, že se celá rádoby adopce mohla odehrát. A podle teda tamních médií dosáhla odškodnění, jehož výši odmítly všechny strany zveřejnit. A policie z Kansasu i Missouri se doteďka obává, že obětí Johna Robinsona může být víc a že postupem času se třeba můžou objevit nový sudy s novýma oběťma. Ale příběh Tiffany je hrozně zajímavý. Já jsem našla... To je ta holčička. Která. Ano. Já jsem našla na serveru This Life, což je takovej jako, dejme tomu lifestyleovej jako magazín, článek, který ona napsala. Mm-hmm. Jak to celý zjistila. No. Protože ona to nevěděla. Ona nevěděla, že jako... Jmenuje se Heather, teď, nebo v té době. Heather. Robinsonová, logicky. No tak adoptovali ji. Takže ona je Heather Robinsonová. Ještě musíš nosit jméno toho úchyla. A on tam, ona tam teda popisuje, jak se potkala se strýčkem Johnem na rodinné svatbě a že když jí bylo 15, tak se dozvěděla pravdu, že tehdy čekala na telefonát od kamarádky a že seděla u té pevné linky, aby ji mohla hned jako zvednout, když by jako volala, aby rodiči nenadávali, že vyvolávají do večera. A že když ten telefon zazvonil, tak ona sáhla potom sluchátku, ale že slyšela otce, který to sluchátko zvednul dřív než ona. A to je taky tak, v Americe mají víc těch jako linek. Takže ona slyšela, jak si jako povídá, že mu volal nějaký příbuzný. A ten mu oznamoval, že strýček John byl zatčen, že našli těla v sudech na jeho farmě a v jeho skladu.
No a říká mu, že pravděpodobně zabil 19-letou Lindu Stasi, která měla v té době malou dceru Tiffany. A že je podezření, že by tou dcerou mohla být Heather. Tohle slyšela v 15 letech po telefonu. Mm-hmm. Ona to popisuje tak, že se, to se ti všechno zastaví, že, ne, že si úplně zastavilo srdce, že prostě ticho, konec. A že ona teda vždycky věděla, že je adoptovaná, že to jako věděla, že to jí netajili, že svoje rodiče ale jako milovala samozřejmě, přála si sice poznat třeba svoji mámu pravou, ale že takovýhle příběh teda nečekala ani v nejhorších snech, že ten otec, když mu to jako řekli, že propadl úplně panice, že jako začala křičet na toho příbuzného, jako že ona ho tam nazývá strejda nějak, jako není to jako podstatný, kdo mu to jako volal. Že to jako není možný, že to se nemohlo stát a že evidentně jako o ničem nevěděli ty rodiče, že se tohle jako děje. A měli hrozný strach, ty rodiče, ona to jako popisuje, že aby oni nepřišli. Protože logicky bude někde rodina, tý Lindy, která by si mohla nárokovat. A oni, že o tom jako nevěděli, že se snažili o dítě 5 let a pak přišel strejda John s nabídkou soukromí adopce. A celá situace teda eskalovala, teda byla odebrána krev i otisky prstů, aby mohly být v laboratoři porovnány se záznamy malé Tiffany. Krev není voda, že jo? Takže bylo potvrzený, že Heather Robinson je ve skutečnosti Tiffany Stasi. Pro Heather a její rodinu to mělo teda dost nepříjemný důsledky, že ona přišla o kamarády, protože jejich rodiče jako nechtěli, aby se kamarádili jako s příbuznou vraha, že jo? Že je odsoudili, takže ona se musela začít učit doma. A že se hrozně báli teda, aby jim nebyla odebrána z té péče, ale že se k tomu hrozně hezky postavila, protože ona měla snad jenom žijící příbuznou babičku, jako by maminku té Lindy. A ta babička, že jí napsala dopis, že se pak i spolu jako viděli a ta babička prostě řekla, že jestli je v té rodině spokojená a mají jako rádi, že ať tam klidně vyrůstá, že nemá důvod jako ji vytrhávat z nějaký jako rodiny, kde jako funguje, ale že jako chce, aby jako věděla, že má babičku, že jí ta babička má ráda a že se s ní chce jako vídat, takže s tou, ona se jmenovala Pat, takže spolu byli jako v kontaktu potom. Ale hezký. Ona se teda zachovala hrozně hezky, přestože jako mohla, jako žijící příbuzná si nějak jako nárokovat, tak, že to jako neudělala. Nicméně při falšování dokladu John Robinson napsal špatný datum jejího narození, takže místo 12. října 84 se Heather narodila 3. září, takže zjistila, že si celou dobu myslí, že má špatně narozeniny, ještě ve finále, že chudák slavila narozeniny špatně. To není možný. Ale místo teda oslav 16. se prej Heather zavřela a ve svým pokoji a brečela, že to bylo tak strašný, že se jako ukázalo, že vlastně nebo policie se domnívala, že když byla zabitá ta Linda, tak ta holčička musela být u toho, takže ona měla jako v hlavě to, že to jako maličká si viděla. Jako tohle to musí být taková nálož pro mladého člověka, to je hrozný, to je strašný. No ale postupem času se teda Heather naučila se svojí minulostí žít, potkala svého teď už manžela. Trvalo jí teda dlouhých 7 let, než mu o sobě řekla celou pravdu. Protože ona se údajně, když randila s klukama, potom svěřila jednomu z nich, že když se s ním chtěla rozejít, tak jeho matka ji začala jako vydírat, že když ho opustí, takže pojede za novinářema a prodá jim ten příběh. Úplně takováhle mrcha to byla. Takže byla prostě opatrná a tomu manželovi to řekla až po 7 letech. Teď je teda nevlastní maminkou syna a vlastní maminkou druhýho syna, který se jim narodil po svatbě s manželem Robertem. A k 20. výročí s požehnáním těch svých adoptivních rodičů teda souhlasila s natáčením dokumentu o jejím příběhu a ten nese název The Liza Stacy Effect. To je příšerný. Jako přeryv s tou holčičkou je prostě strašně hustý. Jako důležitý je, že ta holčička, že ji neublížila aspoň tenkrát, že holčička přežila, ale podle mě, když je člověk jako adoptovaný, tak jak to tam popisovala, že čekáš jako hodně. Čekáš hodně, kdo mohli být tvoji rodiče, ale na tohle to přece nemůže být nikdy připravený. Jako, že ti strejda, který ho považuješ za strejdu celý svůj život, zabil tvoji mámu. Že? A pak tě prodal za 5 500 dolarů, mě přijde docela jako... A i pro ty rodiče adoptivní, kteří o ničem nevěděli. Fuj, tady byl teda. Já nechápu, že mu to procházelo tak dlouho. Ty jsi jenom četla ten seznam. Hustý, viď? Tak jako, halo, už? Bude něco? Chytneme ho? No. Ono ne. Ono ne. A to vždycky začíná tady těma podvodníčkama hezky, že, ale já si vždycky ale říkám... Ale ty lidi zůstali u těch prachů, ale víš, ty lidi jako, mají hlavně moment takovej ten, jak třeba když zavřeli poprvé, tak
normální člověk si řekne, OK, podělal jsem to, mám teďka čistý štít, jdeme znova. Ne, zase, podvody. A z podvodu budeme vraždit. To je prostě skvělý. Ale no. Zajímavý příběh, teda moc zajímavý. No, takže... No ale to prostě tohle nemá jako řešení ve finále, on si i vzal tu polku, takže chápeš, to prostě, my vlastně nemáme žádný jako ponaučení, jak se tomu jako vyhnout, vlastně, když si vás frér vezme, tak vlastně, aby se šli ještě zjišťovat, jestli opravdu si vás vzal. Jo, no. Ale my už prostě opravdu nebudeme někdy žít normálně. Never. Ne, nebojte se, všechno bude dobrý. Všechno bude dobrý. No, a teď budu mít já jeden drsný příběh. Řekni mi, že to je něco masového bez přerivu na ženský nás tady, to je prostě, já jsem s no, úplně... No, ono jako, no uvidíte, já totiž mám ženskou vražetkyni, která se narodila v Československu a je to strašný masakr. Já mám nápad, já mám business plán. No. My totiž, protože samozřejmě vy nám píšete, že se bojíte ranit, blablabla, tyhle ty... Příběhy všechny způsobou nějaký jako pochyby, jo. Založíme seznamku. A bude to úplně taková ta nejstriktnější seznamka, kde budeš muset projít jako sítem, jakože naskenuješ v občanku, kdyby si ukradl tak radši třeba pás, jakože dva doklady totožnosti pěkně. Ty bláho. Víš, jako aby se to nedalo a najmeme si nějaký úplně nejbrutálnějšího ajťáka ever. A budete klidný. A teď to bude proklepávat a budeme mít takovouhle seznamku. A bude to zaznamenávat vaši polohu, když půjdete na rande. A vy jste všichni hrozně krásný, podle toho, jak nás označujete na těch Instagramech, takže to bude jako pro krásný a bezpečný lidi. Ano. Ježíš, to je dobrý. To je dobrý nápad, vy. Takže kdyby třeba byl nějaký schopný jako ajťák, který by nám jako tady proklepával ty lidi. Potřebujeme to bude nějaký hacker spíš, potřebujeme hackera, aby proklepával ty lidi. A nebo že když to máš takhle jako krytý s nějakou tou občankou nebo něco. Tak... Já nevím, jestli se tohle... No někoho, kdo by nám jako řekl. Kdo by nám poradil, jak v tomhle postupovat, protože... Založíme seznamku zločinožroutskou. Ty brdě, no. Protože vem si... To by... A bude se to jmenovat Make zločinožrout happy again. Ne, to bude seznamka save date. To už určitě existuje. To neexistuje. Ti říkám, to že ne. Do Google. Save date určitě existuje. Takže save date, jo. Save date. Dej. Save no to bys psala safe, ale safe, jestli myslíš jako bezpečný. Já jsem save, jo. Safe, date, no. Seznamka. Tak to nedávej se. Ali date. Ne, to nic. To neexistuje. Ne, já vám říkám, že to neexistuje. Dobře, tak nám tady někdo vyfoukne tu doménu, ale... Když mi vyfouknete, my si vymyslíme jinou. Jo. Podle mě make zločinožrou, to happy again je dobrý. Taky tak krátký. Takže my jdeme teďka, vy se vyčurejte, napijte, dojezte to, co máte, tohle bude pěkný blivajs. No a jestli chcete seznamku, tak dejte vědět. Jo. Bude to bez poplatku, nic, prostě seznamka, protože jinak my prostě zastavíme vývoj populace. To prostě není možný přece. Je to tak, no. Tak jdeme... No, nebojte, jdeme na to. No a já pro vás dneska mám příběh z území České republiky. A překvapilo mě, že je to docela čerstvý případ, nebo čerstvý, je to jako 10 let, ale my se tady bavíme někdy o případech, které se staly v Československu v nějakých 70. letech, takže tohle je poměrně čerstvý případ. A jak jsem teda říkala, tak jsme tu mluvili o nějakých takových případech, ale šlo vždycky jenom o muže. A o ženských, který vraždili na území Československa a později pak České republiky, tak to jsme tady moc neměli. Ale... Dneska tu teda jednu mám a je to jedna ze dvou žen, které jsou jediné, které si odpikávají doživotní trest ve vězení. Jedna z nich tak je Dana Stodolová, manžele Stodolovi, všichni víme, nebojte se nic, nachystám to, bude všechno. A od roku 2012 tak je to teda i Romana Zínertová a možná ji můžete znát pod přezdívkou Krkavčí matka. Už od toho Krkavčí matka vás varuju, že to bude jako brutus. Je to fakt nechutný a v tomhle příběhu budou figurovat děti, takže varuju předem, protože vím, že jste nám někdo psal, že by bylo dobré to na začátku říct, takže varuju, že tady bude dneska bohužel o děti. Co se týče teda Romany Zínertové, tak se narodila v roce 1975 v Československu a já jsem se snažila dohledat něco ohledně jejího života a dospívání, ale v podstatě nejde skoro nic najít, ale někteří
lidi z jejího okolí, tak tvrdí, že to v životě neměla jednoduchý, ale to je v podstatě všechno, co se dá jako zjistit. Nevíme absolutně, co studovala, jak to měla s rodiči, vůbec nic. A dokonce i sama státní zástupkyně tak řekla, že ta Romana sama tvrdí, že ze svého života si nepamatuje vůbec nic. Aha. Že posledních 20 let si nepamatuje. Jo, takže asi tolik k tomu. Každopádně Romana teda měla celkem 4 děti. 3 z předchozího vztahu. Byl to 8letý Davídek, 4letá Eliška a 2letý Lukáš. A otec dětí, tady těch 3 dětí, tak byl teda hodně problémový, měl problém se zákonem a o ty děti nejevil nějak velký zájem a když ty děti byly malí, tak byl zrovna ve výkonu trestu. Takže ta Romana byla na ty 3 děti v podstatě úplně sama a musela často řešit teda finanční problémy a několikrát taky měla strach, aby sociálka nesebrala ty děti. Ale prý to byla jako milující matka, že nikdo nikdy si nevšiml nějakých signálů, že by ty děti nějakým způsobem strádaly nebo se o ně nestarala. Ty peníze jako byl problém, ale snažila se je vychovávat jako dobře. Měla teda tady ty 3 děti a o nějakou dobu později tak potkala dalšího partnera, jmenoval se Jaroslav a ten byl úplný opak toho prvního partnera. On byl pracovitej, nebyl to teda žádný boháč, ale snažil se tu Romanu i s těma dětma zajistit. Podle všeho teda i ty 3 děti, které nebyly jeho, tak je bral jako svoje, což podle mě je u chlapa hodně ojedinělý a hodně jako hezký, když si takhle vezme ženskou se třema dětma. No ale tím, že hodně pracoval, tak za to byla i daň, že nebyl moc často doma, protože musel hodně makat. Společně teda s tou Romanou tak měli dcerku Romanu a jednu chvíli to vypadalo, že bude všechno v pohodě, že žili v nějaké symbioze, ten vztah fungoval, děti byly spokojený, ale opak byl úplnou pravdou, protože Romana podle všeho asi trpěla, měla nějaký deprese a navíc pořád měla nějaký strach z toho, že ta sociálka jí sebere ty děti. Celá ta rodina žila v okrese Svitavy ve vesnici Široký Důl ve starém velkém domě. No a právě tady se stala obrovská tragédie. Bylo to 4. září roku 2011. Toho dne probíhalo všechno jako vždycky, Jaroslav odešel do práce, Romana vzbudila děti a vypravila nejstaršího Davida do školy. Ten chlapeček odešel a ona zavřela dveře, chvíli se procházela po domě a nakonec šla do kuchyně, kde vzala nůž a šla rovnou ke kočárku své malé holčičky. Té naprosto chladně podřízne krk a pak prý následně ještě pár minut sleduje, jak ta holčička krvácí a potom šla s tím nožem ke své 4leté dceři Elišce, která to samozřejmě viděla. Měla obrovský strach, ale bohužel ani to Romanu nezastavilo a holčičku několikrát bodla. A aby měla jistotu, že dívenka opravdu zemře, tak ji ještě podřezala zápěstí. Třetí obětí se stal syn Lukáš a v tomhle případě to probíhalo úplně stejně jako u té Elišky. Jeho pobodala a pak podřezala žíly, aby měla jistotu, že ho opravdu zabije. Tady po tom masakru, tak čekala, než se vrátí její syn David domů ze školy, což je prostě hrozný. Ten kluk došel fakt domů a teď si představte, že vám je 8 let, přijdete domů ze školy a vidíte všude krev, svoje mladší sourozence tam vidíte podřezaný a vaše matka naproti vám stojí jako s nožem a jde po vás. A ten chlapeček, i když stál v těch dveřích, tak byl to hrozný šok a hrozná panika a místo toho bohužel, aby utíkal jako ven, tak utíkal dovnitř do toho domu, takže se chvilku honili po tom domě. Utíkal až na půdu, kde ho bohužel ta Romana dohonila. A on s ní asi hrozně musel bojovat, ten chlapeček, protože on jí vykopl ten nůž, co měla v ruce, aby ho vlastně nemohla pobodat, ale bohužel kousek od nich ležel polštář a ona ho popadla a toho chlapečka udusila. Tady po tom všem tak se rozhodla Romana skoncovat už definitivně i se sebou a rozhodla se, že se oběsí. A tady jsem poprvé v životě narazila na jeden pojem a jmenuje se to rozšířená sebevražda. My jsme tady o tom asi nikdy ještě nemluvili, ale já tady mám přímo citaci, co to přesně znamená. Rozšířená sebevražda, tak je sebevražda, při které se rozhodne sebevrah rozhodnout i o osudu svých blízkých. Má přitom představu, že sebevražda je lepší východisko nejen pro něj, ale i pro tyto blízké, nejčastěji děti. Takže to by možná i vysvětlovalo. Měli jsme tady i ty případy, byly to hlavně třeba i chlapi, kteří zavraždili svoje vlastní děti a pak chtěli zabít sebe. Tak to může být třeba tenhle ten případ té rozšířené sebevraždy. Ona se teda
chtěla oběsit, jenže zrovna v ten moment se vrátil ten její partner Jaroslav domů. Nebylo to, že přišel náhodou, ale on té své ženě volal a ona mu nebrala v telefony, tak dostal strach, co se děje, tak přiběhl domů. A čekal tam na něho samozřejmě obrovský šok, protože podobně se válela mrtvá těla těch dětí, ležící v tratolišti krve, a na provaze tak se houpala jeho partnerka. On okamžitě zavolal záchranku, zavolal policii, Romaně provaz odřízl a když dorazili lékaři na místo, tak bohužel nedokázali žádnému dítku už pomoct a všichni byli na místě mrtví. Až teda na matku Romanu. Té doktoři dokázali pomoct, vrtulníkem ji přepravili do nemocnice v Hradci Králové a ona, když se potom probrala, tak prý netušila, kde je, netušila, co se stalo, nic se nepamatovala. A samozřejmě se na ní zaměřila i řada odborníků, kteří ale tvrdí, že tu ztrátu paměti předstírala. Ona totiž třeba, jak jsem říkala na začátku, tvrdila, že si třeba nepamatuje, kdo jsou její rodiče, nedokázala si vzpomenout na to, kde vyrůstala, v podstatě minimálně 20 let úplně zapomenutých, ale pak z toho se někdy prozradila s tím, že věděla, jak se jmenovalo její dítě, nebo kolik mělo přesně let. A to jim tam úplně nesedělo. Ohledně toho soudu, tak i během toho soudního líčení neustále tvrdila, že si nic nepamatuje, ale podle znalců psychiatrie a psychologie, tak Romana netrpěla ani žádnou duševní poruchou a už teda vůbec ne žádnou ztrátou paměti. A za mě nejděsivější na tom všem je to, že ta ženská neprojevila ani špetku lítosti. Ani trošku. Protože třeba Lulek, že jo, který udělal, co udělal, tak tam pak aspoň byly nějaké jako drobné náznaky, teda tuším, že to byl Lulek, nějaké drobné náznaky toho, že třeba toho jako lituje, i když je to neodpustitelný samozřejmě. Ale čekáš po tom člověku teda, že se aspoň teda chytne za nos a uzná, bylo to hrozný, je to prasárna, tohle se prostě nedělá, lituju toho. Víš, ona... A ještě jako jde o to, že tě děti měla jako víc? Víš, jako kdyby to byla třeba ženská, která nemá mateřský pud, může se stát, tak si jí narodí třeba jedno dítě. Víš, jako pak jí může jako přeskočit, tak udělá něco jako nevypočítatelného, ale 4 děti. Matka 4 děti, no a velký děti, že jo, nejstarší bylo 8. A oni v tom, během toho soudu, tak dokonce v té soudní síni pouštěli videozáznam z místa činu, ten nejčerstvější. Ona na to koukala úplně chladně, bylo jí to úplně jedno. Oči se jí zaleskly jenom v momentě, když soudce řekl verdikt na doživotí. To byl jediný moment, kdy si jako posteskla, kdy měla jako prej slzy v očích. Ona po tom rozsudku dokonce skolabovala, prostě omdlela, to najdete i na YouTube, když se zadáte jméno, tak oni tam pronesou ten verdikt a ona padá k zemi. Během toho soudu teda, jako jsem řekla, skolabovala a to, během toho líčení, tak třeba přestala i komunikovat naprosto s okolím. Ono, když si pustíte ty záznamy od toho soudu... Můžeš tam pro mě jenom říct, jak se to píše, to jméno, aby jo, jsme, píše aby se jsme to, když to budou lidi hledat? Romana Zienertová. S někým i. Jo, tak to, když si zadáte, tak vám to tam vyjede. A teď něco jsem chtěla říct. No, většinu prostě toho času kouká v podstatě do blba, je jí úplně jedno, co se kolem ní děje, ale neřekli byste do té ženské, jako když jsem mu viděla, tak neřekla bych do té ženské, že dokáže takhle jako zmasakrovat svoje děti. Byl tam samozřejmě u toho soudu i ten její partner Jaroslav, ten u soudu řekl, že v tom vztahu neměli žádný problémy, ale po narození dcerky, té Romanky, tak začala prý extrémně žárlit na toho Jaroslava, plně bezdůvodně. A trpěla taky paranojou, že jí ty děti seberou, což jsme už říkali. Jak už jsem teda řekla, tak teď sedí ve vězení a odpykává si doživotní trest. Po tom rozsudku tak se samozřejmě okamžitě odvolala, že prý tak vysoký trest si rozhodně nezaslouží, ale bylo jí to k ničemu a o podmíneční propuštění může Romana zažádat až v roce 1930. Tože, prosím vás, 2032. 2032. Ale podle mě to je nakažlivý, tady to moje s těma rokama. To je prostě... 2032. Mě třeba zajímalo, co se takhle stalo s tím chlapíkem, s tím Jaroslavem, který snížil, protože podle mě i tohle, co ti musí neskutečně poznamenat, že ta partnerka podřízne 2měsíční dítě a ty je tam najdeš. Ty to najdeš, to je na tom podle mě úplně to nejhorší. Tak Jaroslav má úplně nový život. Uženil se se svou novou partnerkou, se kterou mají děti. A co se týče toho domu v těch Svitavách, tak ten okamžitě prodal, ten dům prý prodal hodně pod cenou, protože samozřejmě toho domu hrůzy se chtěl okamžitě zbavit a mít to z krku. Ironie je ta,
že v tom domě prý teď žije rodina, co má 4 děti. Ne, ne. Já jsem si spíš říkala, já třeba ve svém okolí mám jako spoustu lidí, co mají děti, ale jako mít 4 děti, to je takový jako zvláštní číslo. Většinou mají by byly dvě. I tři bývají, ale jako mít 4 děti, tak to je fakt jako šílená náhoda. Ale ta rodina je tam prý spokojená, cítí se tam bezpečně a nemají problém ani s žádnýma paranormálníma jevama. Třeba to vynulovali. Ale víš co, i když nejde o to, že tam straší, já bych nedokázala, ale někdo to tak má, že je s tím v pohodě, ale já bych nedokázala žít s tím pocitem, že budu chodit po chodbě, že půjdu na záchod večer, já bych to tam furt viděla, bych si furt představovala a tady leželo to dítě a tady leželo to třetí a tady to čtvrtý a tady se ona pověsila. Já bych v tom nemohla žít, takže klobouk dolů, že to dávají. No, takže tolik tady k Romaně, ale protože jsem věděla, že to bude kratší a víc k tomu jako takhle říct nešlo, tak jsem našla ještě jeden příběh, který je podobný až vlastně naprosto stejný a je z roku 2020. Oh no. Není to teda na území Česka, je to případ, který se stal u našich sousedů v Německu. Stal se v září roku 2020 a jak říkám, je to neskutečně podobný, je to až děsivý. Šlo o to, že mladá 27letá matka, ona se pořád jmenuje, Kristýn, tak měla 6 dětí. 27letá holka, 6 dětí. Ty kráso, tam musela rodit, tak tam běžící no, pásené. Já tady mám ty, já pak řeknu, jak ty děti byly daleko. Marie Terezie, tohle. No. Nepočkej. Ano, ona, já jsem to četla. Říkám, to musí být nějaká chyba v tom článku a pak jsem našla i tu 27 let, 6 dětí. Jako, dobře, tak i kdyby začala jako po 20, tak jsou lidi, co rodí v 19, já to chápu, ale nejstarší mu bylo 11. To znamená, že to nemíme spočítat, že rodila v 16 teda, prvního, když byla 17. Kristýn, no. No tak to, počkej. A počkej, jako, a to není ta nej... Ale jako rodit v 16. No, tak to jste jako, tak stane se to. Jenom musíte být jako mega statečná. Musíš jako v 16 porodit dítě a pořídit si pak dalších 5. Je to šílený, no. A já jsem taky viděla nějaký, to byl takový dokument, kdy chodili na Slovensku do romských osad a tam právě byla taky jedna paní, které bylo třeba 48. Já vám teďka nechci kecat, ale to číslo bylo tak astronomický, že my na to doma jako koukáme a říkám, počkej, kolik má dětí. A teď jsme to jako vrátili zpátky. A ona tam říkala, že vlastně od 16 skoro každý rok jako. No to jsou lidi, kteří prostě neuznávají antikoncepci, no, evidentně. Ale jde o to porodit, jako já znám ženský, který porodili pak po druhé, no, a říkali už nikdy, třetí mě by zajímalo, děcko strop. Jak se pak jako sednete třeba. To je jako, ne. No některý ženský to evidentně jako zvládnou a jsou na to stavěny jako fyzicky. Tam neřeším teďka nějakou výchovu a to teďka neřeším, spíš řeším, jak je to fyzicky jako. No ne, tak jako náručný. Takhle, když by, jako ženský téma, jo, pánové, promenou, ale když by rodila šesterčata, tak když už to jde jednou ven a už je to otevřený, tak to chápu, že to pak už jako jde. Ale vážně si některá způsobí to, že teda tohle podstoupí jako 6x. No a to by se nabízelo právě, že to musí být teda velký mateřský typ. To bude, no. No, právě. Ta v té osadě byla, tohle ne. No tak nám to řekni. Kristýn. Takže Kristýn, 6 dětí, jo. Aby toho nebylo málo. 27letá kočka. 2 děti měla z předchozích. No tak jo, asi jo, měla, takže, z ne, mám to. 2 děti měla z 2 předchozích vztahů. Jasně. Takže jedno s jedním borcem, druhý s druhým. Výměna manželek začíná. Ano, ano. A 4 měla s partnerem, se kterým zrovna v tu dobu žila. No tak to byla ale větší love, protože spolu stihli 4. Je to tak. Ten byl osudový. Ale pozor, no osudový úplně nebyl, protože jim to. Ty mi to kazíš, já tady prostě do třetice všeho dobrýho, ty mi to prostě kazíš. Ono jim to v tom vztahu moc nefungovalo, oni dokonce byli i manželé, ale ten muž tu rodinu opustil, ženu nechal samotnou. Nemělo by tam být něco takového, že by jako opustil ty děti, on o ty děti měl podle všeho jako zájem, ale nechtěl žít s tou Kristýn. Ty děti teda byly ve věku 1, 2, 3, 6, 8 a 11 let. Malá násobelka. Teď. Jmenovali se Leonia, to je hrozně hezký jméno, Leonia, Sofia, Tým, Luka, Melín a tomu šestému dítěti teda bylo 11 a ten se jmenoval Marcel. Takže on prostě nechal frajerku s 6 dětma, jo? Jo.
Jako nezlobte se na mě, ale mít na krku sama, jako matka samoživitelka 6 dětí, tak mi v té hlavě ale praskne taky. No, k tomu se... Jako nezlob se na mě, mám kamarádky, co mají jedno nebo dvě děti, víc ne. A občas to bývá na pokraji zhrouceníčka. Ano, ano, vím se. Až si jako říkám, no, k nám do podcastu je blíž, než byste mysleli. A teď si vám to, že těch dětí máte sakra 6. A ty zůstaneš sama. A nejmladší mu je to rok. Vám v té hlavě prostě normálně přepne. Neříkej mi, že ne. No a tady bude jeden spouštěč, který to asi spustil. Tak pojďme. No a ten Marcel, ten nejstarší, ten 11-letý, tak právě toho poslala onoho osudného dne ke své matce, která bydlela několik kilometrů daleko. Tady v tomhle případě jsou články, kde se uvádí, že toho syna poslala k matce a pak jsou taky články, že šel prostě normálně do školy. Takže... Měli byste ale vědět. Prostě nebyl doma, to je důležitá informace. No a své matce poslala vzkaz, ve kterým stálo, už nemůžu dál pokračovat. To bylo všechno. Mm-hmm. Nebyl to ale jediný vzkaz, který někomu ve svém okolí ten den poslala, protože ten osudný den zrovna komunikovala přes WhatsApp se svým manželem, který už ji ale opustil, a žil nový život se svojí přítelkyní a zrovna v ten den tak postnul na sociální sítě zamilovanou fotku se svojí novou partnerkou. Což Kristýn samozřejmě rozhodilo. Počkej, ale to se nedivíme, ne? Prosím vás, není to nějaký, vy ještě nevíte, jako co se přesně stane, není to jako zastávání se tady té osoby, co jako udělala, ale myslím si, že to by... Ne, takže, to je... To raní, i když jsem byla, když mě bylo 20 a rozešla jsem se s frajerem a pak jsem viděla, a i když jsem se s ním rozešla já, ne, a pak jsem viděla společnou fotku s jeho novou babou. Bejvalýmu přece nepřejete štěstí, tečka, nebudeme starila do kapes, no nepřejeme, prosím nepřejeme. A když už jste šťastný, tak my to nechceme vidět. Nás to nezajímá. Proto si dáváme všechny do blokace, chápeš? Počkej, to, když už jsme u toho, tak jsem viděla hezký for. A jak se říká, když bys měla pojmenovat svůj vztah se svým ex názvem seriálu nebo filmu? Aha. Odložené případy. Ježiš, to je dobrý. Odložené. No, takže prostě nebudeme se tady lhát do kapes, my ženský jsme prostě závistivý mrchy a prostě samozřejmě, že vám tady budu vyprávět, že všem svým ex přeju, tak těm, co už jsou ex 100 let, tak těm to přeju samozřejmě. Pokud je opustíte vy, tak jim to taky přejete, ale když vás prostě frajer opustí nebo vás podvede nebo vám něco provede, tak mu přece nebudete přát štěstí. Jako pojďme si vyprávět, že jo, ale ne. Ne, pak prostě. Podle mě od toho člověka musí být úplně odpoutaná. Nebo vám, to byste museli být osvícený a sedět na mechu jako Jaroslav Dušek prostě a být úplně prostě čistý duše, abyste si řekli, no tak přeju ti, ať jsi šťastný. Hmm. Nevadí, že jsi mě opustila, nechala jsi mě šťastný dětma prostě tady na krku. To je fakt buď jako šťastný. Moc, no. No a ona mu napsala, že svoje děti už nikdy neuvidí. Mm-hmm. Bohužel ani toho partnera nenapadlo, že to myslí naprosto vážně, protože potom, co napsala tu zprávu, tak všem svým pěti dětem dala silná sedativa. Následně je odnesla do koupelny, kde jednoho po druhým škrtila, některý z nich topila ve vaně. Potom každý to děťátko zvlášť zabalila do nějakého ručníku nebo do nějaké hadry a položila ho do postýlky. Nechala je tam a šla skočit pod vlak. Je to šílený, ona přežila. Ne. Protože jako, že jí ten vlak jako nesrazil? Já právě jsem se nikde, ona to přežila a když jsem viděla teď její fotky, jak vypadá, já si spíš myslím, že jí to úplně nevyšlo, že skočila pod ty koleje, ale nebylo to asi tak devastující. Vypadá jako normálně, chodí, prostě jsem se jenom dočetla, že on je to fakt jako čerstvý ohledně toho příběhu, není tolik informací, ale šla fakt skočit pod vlak a je v pohodě. Stala se teda samozřejmě hlavní podezřelou. U soudu tvrdila, že jim do bytu vtrhl maskovaný muž a zabil všechny děti, což samozřejmě nedává pak smysl, proč chtěl teda skákat pod vlak, protože pokud ti tam vtrhne Boris, tak chceš ty děti jako zachránit, zvlášť nějakou záchranku. Nikdo tomu samozřejmě nevěří, takže je obviněná, soud stále probíhá a budu to sledovat a nám mám vědět. Já jsem byla v šoku, já jsem dokonce našla nějaké články, že ona měla v červnu, přelom červenec, tak měla zase nějaký stání a pořád se to ještě řeší. A i tady to právě vypadá na to, že jak jsem mluvila o té rozšířené sebevraždě, že by tohle to taky jako mohlo být. Nebo je to takový ten příběh toho, že vy jste z té nešťastné lásky vám tak přepne, že si řeknete OK, ale když nechceš mě, tak nebudeš mít ani ty děti. Takže já se zabiju a vezmu sebou i ty děti, protože to pro tebe bude úplně to nejhorší. Takže přežil vlastně jedině ten 11-letý Marcel, který byl zrovna u babičky. No.
Jako velká podobnost v tom případu mě přijde, jakože je. No tak, tak Kristýn to udělala aspoň trošku humánějc, jakože dát jim sedativa. No a právě říkala, no aby tolik jako netrpěli a hlavně se i nebránili, no. Jdeme od toho. Prostě je to hrozný. No je to úplně i mě teda opouští jako ten můj černočerný sarkastický humor, no. Tohle z toho to vždycky rychle přejde. Takže tak, no. No. Ale my nikdy nevíme, co na konci tady tohohle říct, takže, ale i tyhle co, případy. Co kdyby si zaspívala nějakou písničku? Víš, mě napadlo, že by si zpěla třeba písničku, třeba Stálo prase na terase. Koupalo se na ocase. Koupalo se na ocase. Když jsme si mohli říct třeba nějaký fór, já přemýšlím, co se mi třeba stalo vtipného v poslední době. No, těch fórků mám, ale to není publikovatelné. No. Ježíš Maria, to je teda, ale to dneska teda byl díl. Mm-hmm. Oh my god. No, hele, tak my zvážíme tu seznamku. Mm-hmm. Se nám někdo vyfouknete ty domény, tak se vás najdem. A buďte na sebe hodný. Jo. A opatrný. Počkej, musíme dát nějaký fór. Nemůžeme, takhle nemůžeme skončit. No, přemýšlím, co se mi... No, já jsem měla nějaký fórek. Otevře mi mobil, já najdu nějaký černý humor. Musíme říct nějaký fór. Musíme říct prostě nějaký fór. Já tam dám třeba nejlepší černý humor, nebo co tam dát? Nejlepší restaurace, no tak. jsem dala CE místo CE. Nejlepší červené víno. Černý humor. 101 nejlepších černých vtipů pro rok 2021. Tak si dáme. Je to z webu Check the World. Tak spojeme se tady, něco najdeme. Zlehka na začátek. Můžete si vybrat. Ty tam najdeš nějakou strašnou pardu. Já tam zase najdeš nějakýho trupíka, počkej. Jo, to je dobré. Počkej. No. No, tak dáme tady co s tím hřbitovem, nevím ten konec, jo. Pozdě večer přijde pán ke hřbitovu a bojácně se rozhlíží, až uvidí nějakého jiného pána a poprosí ho. Poslyšte, já bych potřebovala projít tady tou cestičkou kolem hřbitova, ale já se v noci u hřbitova hrozně bojím. Mohli byste mě kousek doprovodit? To jsou přesně zločiny žrouti, aby pod mě. Pán souhlasí, tak oba projdou po té cestičce kolem hřbitova a na druhé straně pán děkuje. Já vám opravdu moc děkuju, že jste mě doprovodil. Já se v noci u hřbitova opravdu moc bojím. A druhý pán odpoví, to je v pořádku, já to chápu, já jsem se taky hrozně bál, když jsem ještě býval naživu. Tak to je takový creepy fórek nakonec. A nebo tady máme kovboje a koně, chcete? Povídej. Kovboj si kupuje nového koně, prodejce mu říká, když budeš chtít, aby se rozjel, řekni pane bože. A když budeš chtít zastavit, řekni amen. Kovboj nasedne, řekne pane bože a uhání savanou. Najednou vidí, že se blíží k rokli a zjistí, že zapomněl, jak koně zabrzdit. Tak si řekne, že se před smrtí aspoň pomodlí. Na konci modlitby řekne amen, kuň se zastaví těsně nad propastí a kovboj řekne, děkuji ti pane bože. Ten byl dobrý. Takže doufáme, že vás to aspoň trošičku naladilo na nějakou hezčí věc a tady na tu škaredou věc, co jsem teďka říkala, jsme už samozřejmě všichni zapomněli. Ještě tady nějaký skřanda má o blondýnách, tak třeba mám ještě. No to bych se radši nepouštila. Skáče sebevrach z 10. patra a počítá 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 5, 6, 5, blbík šandy. Ten byl krásný. Tak se mějte krásně, zůstaňte na svobodě a naživu. Dejte nám odběr a like, pokud se vám líbilo naše video, pokud nás posloucháte, tak nás poslouchejte i dál. A připomínáme klub.zločinožrouti.cz.